Kučino, takhle, jako to funguje. Prostě tady máš větší tu, či trošičku to odpářeme. Ještě bude. Why? Tell me why? No. Tady mám ještě jeden. Prý dáte šrou. A výhoda tohoto budíku je, že mu stačí hrozně málo elektřiny, aby fungoval. Všechno jednou dělám citronový elektrárny. Citronový elektrický proud. Takže Televizi zamávej. Jo. Takže Jo, tam máme mamince. stačí ten budík napojit na 2 galvanické články z citronu. Ale. To se mi vůbec nelíbí. A funguje jako s normální baterií. Tam je taková ta placatá, ne malá. Kolik to nadává? Volt a půl nebo? Myslím, že volt a půl. Kolik je hodin? Volt a půl.